Oh. Ciao. Run! Aj, zůstanu lukať nebude, jde. No, taky tam. Zkáte FPS, kam. Ona se hned postaví. No tady už je to vyloučený. Dej mi to zpátky, co jsem měl na sobě. Jsem moc vidět. Týpek tam číhá určitě. Další sklo rozbitý, hele. Skvělej, odkaď to šiješ, frajo? Vedle, ani se neumíš trefit. Bože. Kolik to tady nefunguje, nebo co? Je někde kolečko? Já nemůžu přepínat zbraně, to není. Aha. No, to je bůh. Jo, ještě kdybych to nemyslel. Boxem rychlejc, no. Tohle je zkouška, zase předělávám lidi. Abyste viděli. Tak tady nahoře nade mnou, nad kamerou. Bude vypadat takhle nějak. Tohle je moje pozadí. Ještě dokonce tady bude další potom, jakože před streamem něco. A tak, no. Kouknu na dead kameru. Našel jsem streamovat, přestal je streamovat, ale je to strašně, strašně, úplně... seká se to. Je to v betě, tak se není s čemu se divit. Jinak perfektní věc, nemusíte tam skoro nic dělat, jenom tu nastavíte a... doufám, že teda bude. Kamera. Mikrofon. Jo. Rámeček kamery. What? Čekaj, rámeček kamery nemluví. La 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 la. No, jo, dobrý. Zjistě, stáhnete si overlay. Stáhnete si takovýhle různý rámečky, můžete tam mít všechny donaty a to je tak všechno, co bych vám k tomu dodal. Je to strašně jednoduchý, jen pár kliknutí, jenom se přihlásíte buď na Twitch, anebo na YouTube. A máte to nastavený. Pak si to můžete poupravit, jsou tam filtry, je to stejný vlastně jako OBS, akorát je to, nevím proč se to seká, je to náročný. Nevím. Takže, to by byla ukázka jenom z tohohle, tak nějak, možná, že bych vám to vlastně mohl ukázat i když tam dám obrazovku. Snímání, snímání, monitor, video capture, že jo, ne, video capture, ne, display, tak. Tam vidíte momentálně moji hru. Nemusíte.
Já by to za něco stálo, tak vám to ukážu. Náhodou jsem na to narazil. Jo, a ještě bych si tam mohl dát zpátky toto, tak. Jo, takhle to vypadá. Máte tady coming sound, máte tady vlastně... Jo, vy to nevidíte, do prčic. Jo, vidíte to, ale že se to nezobrazuje. Já to mám moc dole, pardon. Tak, teď je to správně. Tohle to jsem si sem dal. Kameru bych mohl vypnout aspoň tady, že jo? Tak si vám to tam neplete. Takže živá scéna, tím pádem livestream. Já se tady můžu zapnout, kde pak mám tu kameru? Jako kamera, chram, tady. A tady, jenže teďka to nepůjde. Jo, takhle by to vypadalo. Další pak, kdy startuje stream, na to jsem zatím nepřišel, ale jak tohle to tady by mělo být, nebo přijďte Sony, jestli jim příště, teď nevím, to je jedno. A nějaký to pozadí, webka, tohle to. Donaty, hlavně donaty. Jo, a když dám plusko, tady si vyberu, na co to chci, tady třeba alert box, followy, donaty, sklenice, goal. Jo, tohle se mi tam nezobrazuje, ten donate, jako zobrazuje donate ticker, ale nikdo mi ještě nic neposlal, tak. Takže, to je všechno a přijďte na stream. To už bych mohl mít hotový dneska večer. Čau.